Ve třetí etáži Baťova mrakodrapu ve Zlíně bylo ve středu 27. března rušno. Proběhl tady dobročinný velikonoční jarmark, na kterém jste si mohli zakoupit drobné dárky a dekorace od organizací sociálních služeb a sociálních podniků Zlínského kraje. Mezi prodávajícími byly Naděje Zlín a Otrokovice, první valašská dílna Valašské Meziříčí, chráněná dílna Ludmila, Lukášovi šité hračky a VKCI Vsetín. Na akci samotné panovala velmi přátelská velikonoční nálada a kromě tradičních výrobků z motivy vajíček jste mohli zakoupit například ručně vyrobená zvířátka, dřevěné výrobky či originální keramiku. Výtěžek ze zakoupených výrobků poslouží pro další rozvoj zúčastněných organizací.